Strana 26, cvičení 4. Přečteme si zadání čísla. Doplňte do příkladu tak, aby byly výpočty správné. Každé číslo můžete použít pouze jednou. Mhm, nápověda. Menšitel je 60, a druhý sčítanec je dvojciferné číslo menšitel, to patří k odčítání, menšenec, menšitel, 60, takže jsem 60, druhý sčítanec je dvojciferné číslo. Vím, že můžu každé číslo použít pouze jednou, takže jsem už 60, nepatří dvouciferné číslo, tady už je jenom 80 a je to druhý sčítanec. No a jak na to? Ha, mezi těmi dvěma čísly musí být rozdíl 60 nebo 80. No a já tady něco vidím. Já tady vidím tahle ta čísla. Tohle to, tady je mezi nimi rozdíl 3 nebo 4 stovky. Takže budou patřit tyhle k sobě. 296, 300. Hele, 356 bez 60 bez 50, bez 10, 6 k tomu 296. No a tady k menšímu číslu přidám něco a dostanu větší číslo. Je to tak? Hele, je? To mi to šlo docela rychle. Tak až to budete dělat sami, ať vám to jde, tak?